opět vás všechny zdravím, jsem tady s dalším dílem Lukyho proměn a nevěřil bych, že to ještě někdy řeknu, ale přicházím s další proměnou na motivy RPG hry Skyrim, neboli Skyrim 5 The Elder Scrolls. Jak už jsem zmiňoval při poslední proměně ze Skyrimu, říkal jsem, že toto už opravdu není prioritní téma tohohle kanálu, takže sám od sebe už s ničím nepřijdu. Vytvořil jsem tedy ze Skyrimu celkem dvě postavy, a to Vranici a Falmera. To bylo tak z mé strany opravdu všechno, neměl jsem v plánu nic dalšího vytvářet. Kdo jste neviděli, tak se určitě mrkněte na můj kanál. A tedy při té poslední proměně ve Falmera jsem zmiňoval, že pokud byste chtěli někdo něco dalšího, musíte si o to už napsat sami. Já už se Skyrimu jsem neměl v plánu nic vymýšlet a nebudu tam žádné postavy vyhledávat. Takže pokud byste chtěli něco dalšího se Skyrimu, musíte si o to napsat. A o dnešní proměnu tedy si napsala Verka 10, jinak tedy křestním jménem Verča. Já tě, Verča, tímto moc zdravím a děkuju tedy za nápad a za to, že jsi o proměnu napsala. Samozřejmě, že velice rád vytvořím. A jak už vidíte podle názvu, tak Verča si napsala o lovkyni Ailu. Samozřejmě jako u všech tutoriálů podle předlohy, pro ty z vás, co neznáte Skyrim, anebo Skyrim znáte a k lovkyni Aile jste ještě nedošli, mám připravenou předlohu, takže teď přes sebe vám dávám tedy několik vzhledů této lovkyně. Aila v průběhu hry různě mění svůj kostým, různě se jí mění oblečení, mění se jí účest, v některých verzích má i jiné oči. Jak můžete vidět, to je samozřejmě i v závislosti té, jestli třeba nemáte nějaké vylepšení, nějakou aktualizaci nategovanou v té hře. Takže je to skutečně obrovská spousta variant. Vygooglil jsem si obrovskou spoustu fotek, i ve hře se opravdu objevuje v nejrůznějších verzích. Takže jsem to prostě tak nějak nakombinoval. Líčení tedy zachovám naprosto 100% i paruku a kostým jsem tedy nakombinoval z více verzí. To uvidíte a samozřejmě až v závěru videa. Takže tolik pár slov úvodem, já doufám, že jak Verunce, tak i vám všem ostatním se proměna bude líbit. V závěru videa, jako vždy, řeknu podrobnosti k líčení a pro ty z vás, co to bude zajímat, určitě i něco víc o postavě jako takové. No a teď už vám jen popřeji příjemnou zábavu a jdeme na to. Thank you.
Takže tímto už je dokončená má dnešní další postava ze Skyrimu, dnes tedy lovkyně Ayla. Tutoriál, jak jste viděli, byl velice jednoduchý. Oči jsem vytvořil pouze pomocí dekorativní kosmetiky a válečné malování, které tedy má přes obličej, jsem vytvářel pomocí tělových barev. Eulenspiegel kombinoval jsem tedy 4 odstíny zelené. Trochu jsem si s tím vyhrál, aby se ty barvy dobře propojily, aby to tedy ve výsledku bylo co nejvíce podobné. I když nebylo to úplně jednoduché, protože musel jsem to samozřejmě kreslit jakoby zrcadlově na opačnou stranu. Protože samozřejmě Ayla, když se podíváte na tu předlohu, kdybych to líčil přesně podle té předlohy, tak ve výsledku by to bylo opačně. To jsem viděl u strašné spousty zahraničních youtuberek, které vlastně tu lovkyni také vytvářely, ale právě zapomněli na to, že když to vlastně vytvoří přesně podle předlohy, tak ve finále, když se jim to obrátí, tak to budou mít samozřejmě takto a ne takto. Takže s tím bylo potřeba si trochu vyhrát. No a jinak tedy proměnu ve finále dotváří kostým, což je jako vždy má vlastní výroba. Inspiroval jsem se dnes tedy dvěma předlohami, které jsem tak nějak nakombinoval dohromady. Co teď takto odsunu. Tady z této předlohy jsem si vzal ten kožíšek, ten se mi tam velice líbil. Takže z této předlohy jsem se nechal inspirovat pouze tou kožešinou, kterou jsem vytvořil takový jednoduchý pláštík. A pak tady mám ještě druhou předlohu. A z té jsem si tedy udělal tu hlavní základní bluzu. Upravil jsem ji tedy trochu i podle fantazie z několika více materiálů. A samozřejmě jsem si vyrobil i ten náhrdelník, ale ten se v kombinaci s tím kožichem nedá nosit, takže to vám teďka ukážu takovou videovsuvkou zvlášť, kdy tedy je to tedy pouze ta bluza a k ní ten náhrdelník. Takže vytvořil jsem v podstatě jakoby dva takové jednoduché verze toho kostýmu. Inspiroval jsem se zkrátka dvěma těmi předlohami, protože líbila se mi jak ta bluza, tak ten náhrdelník z toho peří. A přesto všechno tedy ten plášť, ale samozřejmě je ještě strašná spousta dalších variant Aylina kostýmu. Opravdu se v tom dá hodně vyhrát. Já jsem tedy si vybral takovou variantu, aby mi to sedlo, abych neměl problém sehnat materiál a dát to dohromady. Co se týká tedy lovkyně Ayly jako takové, tak zachováme Skyrimovou tradici, takže teď přes sebe vám dám tedy video pohled do světa Skyrimu a řeknu vám všechno, co jsem o této lovkyni zjistil. Takže Ayla. Ayla je typická seveřanka a členka družiníků, což je místní společenství bojovníků a bojovnic, které nabízí své služby celé provincii Skyrim. Pochází ze starého družinického rodu a její mužští předci byli zpravidla lovci. Díky tomu je Ayla jedním z nejlepších trenérů lučišnictví v celém Skyrimu a předčí ji pouze Niruin z cechu zlodějů. Ayla patří do kruhu tzv. Vlkodlačí tlupy a pokud se během hry přidáte mezi družiníky, jste později rovněž vybráni do kruhu a je to právě Aylina krev, kterou musíte vypít, abyste se i vy stali vlkodlakem. V samotné hře budete mít možnost zjistit, že Ayla má utajený milostný poměr s vlkodlakem Skiorem, ten ale později během příběhové linie zemře a budete mít možnost se za Aylu oženit vy sami. Ke konci příběhové linie budete mít možnost také vyléčit všechny družiníky z vlkodlactví, což právě jediná Ayla odmítne s odůvodněním, že vlkodlačí schopnosti jí pomáhají při lovu. Pokud se během příběhu rozhodnete zůstat vlkodlakem, pak se samozřejmě průběh i závěr příběhové linie liší, to už ale ponechám tajemstvím, ať neprozradím příliš mnoho. Takže tolik alespoň pár informací, co se týká lovkyně Ayly. Není toho mnoho, ale skutečně víc jsem toho o ní nesehnal, ani toho o ní víc sám nemohu dodat jako hráč Skyrimu. Takže budu se s vámi loučit. Jako vždy děkuji vám všem, kteří jste toto video dokoukali až sem. Budu rád, když mi dáte vědět, jak se vám dnešní proměna líbila. A zároveň tedy připomínám, pokud by někdo chtěl nějakou další postavu ze Skyrimu, tak klidně si mi napište. Já, pokud to bude v mé moci, tak určitě rád vytvořím, ale jak jsem zmiňoval v úvodu, tak sám od sebe už tedy ze Skyrimu s ničím nepřijdu, takže budu zkrátka vytvářet ze Skyrimu pouze proměny na vaše přání. Takže to je pro dnešek tedy úplně všechno, já se s vámi loučím, mějte se krásně a budu se na vás těšit zase příště. Ahoj!